Ne, že po mě hodíš. Ne, jdeš modla. Děkuji, ahoj, moje jméno je Veronika a natáčím pro Bichličin blog. A dneska bude na mém kanále úplně poprvé za celou historii unboxing, neboli rozbalovačka. Já jsem totiž dostala dva balíky. Toto? Dva balíčky? A společně si je rozbalíme. A aspoň pochopíte, proč nikdy ty rozbalovačky nedělám, protože jsem ty líd. První balíček je teda tenhle. Já jsem vám ho ukazovala i na Instagramu. Tady roste radost. Tohle je balíček ze Sedentoru. Ach, tady mám pomocnici. No. Co já strašně oceňuji na Sedentoru je to, že oni se vážně snaží nepoužívat plast. Takže i tady ty spoje lepí normálně papírovkou a mají tady ty speciální krabičky. Tohle je firma, kterou miluju bez nějakých skrupulí, úplně všechno na ní obdivuju. Je úžasný. Jo, je tam! Pardon. Já jsem strašně moc doufala, že dostanu prosím vás k té objednávce i časopis. Protože ten jejich časopis miluju, ale on je snad neprodejný. Pomocnice konečně odešla. Ona je spíš takový zacláněč někdy. Ten jejich časopis, já mám strašně ráda, ale já si nejsem jistá, jestli je normálně prodejný. Já myslím, že právě že není. A já jsem ho dostala už k jedné objednávce a je skvostný. To je prostě časopis přímo pro mě. Já nevím, jestli z toho něco uvidíte. Já vám ho možná potom prolistuju, nebo vám ho někde ukážu, nebo se po něm podívejte. Určitě jsem ho viděla, že ho mají v kavárně v Lounech. A teď ho mám já doma. Dobře, ale tak to jsem si neobjednávala, to je dárek na. Tady mám toto. Dárek pro vás k vaší online objednávce. Tady je papír. Svěží inspirace a papír. A už je to tady! Já vám jenom ukážu, jak to vypadá vevnitř, protože jak jsem říkala, že oni nepoužívají žádné plasty, tak to prostě platí i pro tu objednávku. Oni místo těch plastových bublin tam dávají tady tu trť, což mi přijde úplně úžasné. Tak, koupila jsem si koření, selské koření na brambory. Mně přišlo velice originální, co se týče toho složení, protože je tam petržel, rozmarín, česnek, saturejka, cibule, mořská sůl, dobromysl, měsíček, chrpa, paprika, galgán, což nevím, co je, a pepř černý. A všechno je to v biokvalitě. Sedentor jako takový balí do papíru, plus používá celulózu, celofán, teď nevím, jak se tomu říká, ale prostě je to kompostovatelné. A ano, tady je to, že folie je vyrobena z obnovitelných zdrojů. Mně se to prostě ohromně líbí. Já myslím, že tahle ta firma byla stvořena speciálně pro mě. Takže jako první mám teda to selské koření. Potom něco, na co jsem se těšila asi ze všeho nejvíc. Klíčivý mix, protože jsem se rozhodla, že zkusím klíčky, ačkoliv už je květen a období toho klíčení už tak jako trošku uhasíná. Ale já si myslím, že klíčky si můžete dělat celoročně. A protože jsem úplně nevěděla, co si vyberu jako první, jako ten můj startovací balíček, jako to, co zkusím jako první naklíčit, tak jsem si řekla, že nebudu radši riskovat a vezmu si něco od odborníka. Takže jsem si vzala tady tu směs a v té směsi je čočka, žlutá hořčice a pískavice, řecké seno. A máte tady dokonce i návod, jak se to má nakličovat. Myslím, že na Sedentoru jsem viděla i dokonce ty nakličovací sklenice s odkapávačema, ale já si to chci udělat domácí, takže to vám ukážu třeba nějakým dalším videu. Takže toto. Pak tu mám čaj štěstí. To si úplně nejsem jistá, jestli jsem si objednávala čaj štěstí, protože ho mám doma. Možná jsem ho dostala jako dárek. Já se pak podívám ještě do té objednávky. 100% jsem si brala ovocnou variaci. Poznávací sadu 20 biočajů. Já mám prostě čaje od Sedentoru strašně ráda. Oni jsou takové jako plné. Já nevím, jak to říct jinak. Prostě není to takový ten výluh z ponožek, který máte u některých čajů. A ještě k tomu máte jistotu toho, že je to s biokvalitou. Takže jsem na to zvědavá. Strašně moc. Ježišmarja, asi si udělám už jeden dneska večer. A potom jsem si řekla, že se budu trošku rozmazlovat a vzala jsem si dobrou náladu. Bylinná koupel. Takže si udělám bylinnou koupel. A je to taková
směs vybraných bylin, éterických olejů a mořské soli. Jesus. Na to se strašně těším. Já vlastně, proč jsem si udělala tu objednávku na Zenenteru? Já si čaje a koření objednávám u nás v obchůdku se zdravou výživou, ale nikdy tam nemají takový výběr. Nemají tam prostě celou tu jejich škálu věcí, které nabízejí. A tu seženete buď u nich v obchodě, nebo na e-shopu. A protože jejich obchod snad je na Moravě, pokud se nepletu, tak e-shop je jasná volba. Já prostě. Myslím si, že v tuhletu chvíli stojí za to podpořit firmu, která splňuje veškeré mé požadavky. A teď se ale schválně podívám na ten čaj štěstí. My v Zenentoru uvěříme, že veselá mysl je půl zdraví. Jo, tak dobrý. A tak jsme vám k e-shopové objednávce přibalili dárek pro radost. To bude možná ten čaj štěstí. Ano, protože tady je ta paní s těma 4 lístkama. A ta je jako symbol i na čaji štěstí. Protože já jsem si objednávala klíčivý mix, selské koření, bylinou koupelovou sůl a ovocnou variaci. Ano, a dostala jsem k tomu čaj štěstí. A tohle já ještě použiju. A tu krabičku si schovám, protože loni jsem si takhle tuhle krabičku schovala a dávala jsem si do toho vánoční cukroví. A ještě abych nezapomněla, tak vám jenom řeknu, nakolik mě to vyšlo. Ten klíčivý mix, ty klíčky stály 61 korun, selské koření 69,50, takže jako 70. 67 stála bylina koupel a ta ovocná variace, ta poznávací sada biočajů je 95,60. Celý ten balíček mě stál teda 340 korun. Já mám z něj takovou radost. Dobře, nic. A teď ten druhý balík, který je teda trošku těžší a... To je toto. Já ho vykuchám. Já jsem ohledně toho plastu mluvila i s někým z marketingu, nevím přesně s kým, přímo z firmy. A přemýšlej nad tím, jak tu alternativu jinou vymyslet, ale je to samozřejmě složitější. Je to teda potravinářská záležitost, já vám to ukážu takhle. A je to firma Emko. Tu mám strašně ráda z toho důvodu, že já nechci kupovat věci, kde je palmový olej. Ani co se týče jako sladkostí. A ty sladkosti já prostě miluju, já jsem na nich závislá. A vím to o sobě, takže bohužel někdo mi říkal, tak třeba nekupu žádný sušenky a peč si jenom domácí. Není to v mých časových možnostech. A prostě některé věci milujete a chcete si je koupit. Takže já jsem zvolila tuto variantu, že jsem si našla firmu, která je pro mě vyhovující, co se týče složení. Ještě co se týče obalových materiálů, a já věřím, že se to zlepší do budoucnosti. Tak, první velice pozitivní poznatek. Je to, že tam ještě jedna izolepa. Je tohle. Což znamená, není tam bublinková folie. Velká pochvala. Velká pochvala. To teda jsem překvapená. Ježiš. Jak má člověk zhubnout? Já vám to zase ukážu. Takhle. A teď vám to budu ukazovat teda po jednom. Jako první, obecné krekry se sýrem. Na to jsem strašně zvědavá. Tohle budou takový ty zdravější mlsky a myslím si, že se to bude hodit třeba na výlet. Mám tady teda obecné krekry se sýrem. Mám je tady se semínky, s cibulí a smetanou. To bude chuť přímo pro mě. A to jsem si teda vzala rovnou dvakrát. Potom tady mám nějakou svačinku pro holčičky a zkusila jsem vzít ovesné sušenky biskyti, zase bez palmáku. Potom něco pro mě do práce, ořechy a kešu, což je nějaká jakoby proteinová tyčinka. Je to politý hořkou čokoládou a vypadá to strašně dobře. Ježišmarja, to si možná dám dneska k svačině. Tady se šustí a přišla slečna. Další věc, kterou tady vidím. Já to vždycky první řeknu, proč ono to strašně šustí. Jsou biskyti a to jsou čokoládové lupínky. A s bílou čokoládou a k tomu jsou tady ty smajlíci.
My jsme prostě holky, co snídají sladké. Takže já si myslím, že tady to má dokonce o 30% méně cukru, takže to si myslím, že vůbec není špatný. A ty jsem vzala dvakrát, protože ňam. Potom to je něco, co já miluju, a to jsou mysli, jakože granola, jahoda a mandle. To je vyloženě pro mě. A ty jsem si taky vzala dvakrát. Ta-da! Další mysli, lehké a křehké. Ty jsou bez přidaného cukru. Ty jsem neviděla vůbec nikde u nás ve obchoďáku. Takže jsem si řekla, že ty oskouším. A jsou to meruňky s kvinou. Já miluji meruňky. Meruňky jsou asi jedny z mých úplně nejoblíbenějších druhů ovoce. Takže meruňky a broskve. Bože. Takže nebylo co řešit. No a potom, to je něco, co máme rádi všichni, celá rodina, protože je v tom čokoláda. A to jsou mysli s čokoládovým trihem, což jsou takový hoblinky a mají tam jak hořkou, tak mléčnou, tak tu úplně bílou čokoládu. Tohle to je asi nejlepší mysli granola, kterou jsme kdy měli. A hlavně i právě díky tomu, že tam je ta čokoláda a že to jí skutečně každý. On, u Honzy je trošku problém, že nemá moc rád jakoby to sladké, ale jakmile tam čokoláda, paradoxně, tak mi to chutná, jako když koupím mysli s jahodama. Tak nic, ale tohle, jo. Tak tady se blížíme ještě k nějakým tady tím drobnějším věcem, které jsem tam naskládala, což znamená ještě nějaké tady ty tyčinky ořechové. Ořechy kešu jsem si vzala teda třikrát. Super, mám tři tlačiny. A pak jsem vzala ještě jedny biskyty, které jsou jenom lískový oříšek a med. A pak tu mám mléko a smetana. A ty první byly... Pardon. A ty první, ty byly čokoláda a kokos. Ježiš, čokoláda a kokos. Tak, a poslední dvě krabičky, které tu jsou ovesné kaše. Jedna ovesná kaše je s jahodami a je tam 5 porcí, 5 těch kaší. S vysokým obsahem vlákniny. A potom ovesná kaše, která je s čokoládou. Prostě čokoláda. Kdo nemiluje čokoládu? A na nervy je to prostě nutné. Tak, to byl zase celý tady ten nákup, který se týká firmy Emko. Jsem velice pozitivně překvapená, co se týče toho obalového materiálu, že skutečně nepoužili bublinkovou folii. Já jsem za to tak vděčná. A zase se tam používal tady ten prořezávaný karton, což je perfektně recyklační záležitost. Zase ho použiju, protože budu posílat taky balíček. Celý tenhle ten nákup mě přišel, myslím si, že na 527 Kč, co si pamatuju. Já jsem to objednávala před týdnem. A... 527 Kč, pamatuju si to dobře, nejsem na to tak špatně. A co se týče teda třeba těch granol, já vám to asi nebudu říkat úplně všechno, ty ceny. Můžete se podívat určitě na jejich e-shop, je perfektně krásný. Tak, ale třeba ta granola, kterou, já jich říkám granola, nevím. Třeba to, co kupujeme, třeba tady ta čokoládová, to čokoládové trio jsem tady koupila za 65 Kč. A když jdete do krámu, tak tam stojí snad 95 Kč. Takže si myslím, že to je jako perfektní. 30-korunová sleva, nebo že se to prostě vyplatí. Mko má... Proč jsem toho koupila tolik? Koupila jsem toho tolik, protože vím, že to jsou produkty, které máme vyzkoušené a skutečně jako jíme. A chutnají nám úplně všechny. Akorát ty krekry mám nově, ty jsem ještě nikdy neměla. Jinak všechno, co tu je, tak už jsme ochutnávali. No a koupila jsem toho tolik, protože když na e-shopu objednáte nad 500, tak máte dopravu zdarma. Takže mě vůbec nevadí, že tady to budu mít takhle jako do zásoby doma, protože to prostě v průběhu toho roku budeme zpracovávat. Má to dlouhou trvanlivost, jsou to suché potraviny. Tak, a to byly moje dva rozbalovací balíčky. Já mám ohromnou radost. Je to všechno jídlo nebo poživatiny, teda koupilová sůl, no ale rozumíme si, je to jako potravinářská záležitost. Chci jenom říct, že ani jedno z toho nebyla spolupráce, takže to není tím, že bych něco dostala, proto jsem vám říkala vlastně i ty ceny, jsem tam. No a určitě doporučuji, abyste se podívali na Sonentor i na Emko. Dám vám dolů odkazy na jejich e-shopy, protože podle mě jsou to firmy, které v současné době stojí za to podporovat i kvůli té etice, kterou dávají do svého podnikání. Ruku do ohně bych dala za Sonentor. Za Emko téměř taky, až se zlepší teda ty obalový materiály, ale já myslím, že jsou skutečně na dobré ceně, cestě. Doufám, že se vám tahle ta rozbalovačka líbila. Že jste si třeba vzali nějaký tip na to, co si koupit, co si ochutnat, co zkusit. Napište video do komentáře, co si o tom myslíte. Mně teda přišel ještě jeden balíček, ale protože není potravinářský, tak jsem řekla, že ho sem nedám. Já si jdu asi udělat čaj a asi si dám biskyty. A možná
No, dám něco i holkám, aby se neřeklo, že jsem krkavčí matka. Tak jo, mějte se moc hezky a brzo u dalšího videa. Ahoj. Ty biskyty ovesné na snídani jsou dokonce, jak se ty smajlíci jmenujou. Tady nahoře jsou, já vám to přečtu, a je to fintilka, výletníček, baron, šprýmaš, kulička, smíšek. Podívej, co tam je za kuličku za tebou. A tady máme naši kuličku. A ještě tady jsem objednala ty krekry. Krekry? Ty jsou slaný. To bude dobrý, ne? Mohlo by být. Já. A ty tyčinky, ale to se dám do práce.